Takže dobré odpoledne. My máme 1:29. V 1 hodinu jsem vstávala. Vždycky. Už dlouho se mi to nestalo, že bych takhle pozdě vstávala. A to jsem šla kolem 2:30 spát. Nevadí. Tak aspoň jsem se vyspala, no. Jinak ještě jsem jedla řízek a bramborovou kaši. Takže tak. No a jak jsem v nějakém vlogmasu zmiňovala, že zdravím Káju, moji spolužečku, tak zdravím Káju a ještě jednu moji spolužečku, Kačku, takže zdravím tady ty dvě. A zdravím ještě Kristy a další Káju, takže ahoj holky. Jinak až se oblíknu, což nevím, kdy bude, tak půjdu s mamkou do krámu, protože ještě musíme koupit šampus dětský pro mě. Takže tak. No a pak asi budem furt doma, možná půjdu hrát se jim s uvedím, nebo půjdu koukat na nějaké videa a potom od 8 nebo od 8:30 dávaj Tvoje tvář má známý hlas, jakoby, nebo ještě předtím dávaj ty silvestrovský noviny, což na ně budu, nebo budem koukat, protože to je úplně dokonalý. Jakoby vystřežený scénky, že jo, který se nepovedly z ulice Ordinace a nevím z čeho. Takže toto se budeme koukat jako každý rok. Jinak odpoledne se ještě umyju hlavu, protože ji chci mít hotovou jako na večer. Takže třeba, nevím, 4:00 si budu umýt hlavu. No. Takže budeme prostě koukat na to. A potom po Tvoje tvář má známý hlas, tak dávaj Marek Ztracený, jeho prostě koncert, takže na to určitě taky kouknem a potom dávaj Michala Davida, což koukáme každý rok, takže se asi možná taky podíváme, i když to znám celý nespomně ty písničky od toho, ale vím, jak jdu i za sebou po tom koncertu, nebo v tom koncertu u Michala Davida, protože já to mám jakoby na CDčku, dvakrát, jo, dvakrát to mám prostě na CDčku. A pak je to i stejný na YouTube, když si tam dáte prostě Michal David 50, tak prostě to tam je. Takže jsem se to pouštěla třeba už 100krát, takže znám ty písničky jak jdou po sobě, no, takže, no to je jedno. No a pak se taky půjdeme podívat v 00, se půjdeme čukneme si a půjdeme se podívat tady před náš dům, jelikož tady vždycky všude jsou ty ohňostroje, takže se půjdeme podívat. A mega se těším. No a za pár dní se dozvím se to pohlaví. Já se mega těším. Jinak jdu tam 5. Takže tak. A dneska je 31. Nečekaně. Takže tak. Já se vám pak ozvu, až zase budu něco dělat. Takže my máme 2:30. My jsme byli teďka s mámkou v krámě a teď jdu za babičkou a jdeme do Billy. Takže super. Už nemůžu. Takže já se vám asi ozvu, až budu doma. Jo a někde kolem 5:00 jdeme k babičce na jídlo. Na koleno. Takže to vám taky natočím. Takže my máme už 6:45, za chvilku dávají, nebo oni už asi dávají, tak jsou tak ty televizní noviny, nebo silvestrovský, ale já si chci podívat, kolik měřím, nebo vážím teda. Dobrý, 52. Celých 0, moji to tam asi nevidíte, teď to vidíte. Já totiž na Štědrý den jsem měla 52,4 a potom, asi 2 dny na to, jsem měla 51, takže jsem hlubla, ale teď jsem zase přebrala, tak dobrý. Jinak v tom krámě, když jsme byli s mamkou, tak mi mamka koupila tady z ty Lindtoho baby vlčený obrousky. Takže tak. Takže tady to jsou úplně normální televizní noviny, ale pak právě půl 8 jsou ty silvestrovský, pak budu koukat na chvilku na tady to, Tvoje tvář, no a potom dávaj
na Artu dávají Tabát, Noc v Edenu, takže budeme koukat s mamkou. A pak budem koukat na Marka Ztraceného a pak na Michala Davida. Takže tak. Takže jelikož jsme byli u babičky a moje teta jí dala jakoby k Vánocům ten kalendář, nebo dva kalendáře s jakoby foto, no prostě s fotkama holek, tak jsem si vzpomněla, jakoby, nebo ona jí o minulý rok, myslím, dávala fotoknížku, jo, a prostě tam měli, jako tam jsem byl i já a holky, moje sestřenice, a já jsem si vzpomněla, že mám jakoby album, když jsem byla malá, takže já se do něj jdu zase podívat po další době, asi po půl roce. A řekla jsem si, že udělám svýmu dítěti taky kalendář, kdy bude vlastně leden a únor bude ještě jakoby v bříšku. Možná tam z ledna dám ultrazvuk, protože že jo, jdu na ten 3D ultrazvuk, takže ten tam asi dám. V únoru prostě bříško. No a v březnu by se měl narodit, takže už bych tam dala prostě, jak se narodí. První fotku hnedka. A prostě takhle prostě, jako chápem se, měsíc, co měsíc. A pak to nějak jakoby udělám třeba dva nebo tři. Jeden bychom měli tady, druhý bych dala, nevím, někomu, a třetí babice a dědovi. Takže asi tak, no. A tu fotoknížku chci taky. Bude tam ultrazvuk, potom jak bude v bříšku, nebo jak je teď v bříšku, a pak až se narodí. Což bych chtěla udělat tři knížky. V jedný by bylo od bříška až do narození, v druhý by bylo od narození do jednoho roku a v té třetí by bylo od roku do 3,5 let, nějak tak, nebo do 4, to je jedno. Takže asi tak. A uvidíme, jak se to vyvede. Ale chci to miminko hodně fotit i natáčet, ale tak to se tam dát jako nedá, že jo. No, takže já vám třeba ukážu. Já tady mám tenhle ten kočár a ten budu mít přesně úplně stejný i pro svoje dítě. On je totiž ještě furt jako hezký, takže tak no. A tady jsem já, to bylo jako, nevím, třeba 2 měsíce po porodu, možná dřív, nevím. Ale tady už jsem trošku jako větší. A prostě tady mám takovýhle fotky, tady jsem s dědou. Tak tady jsem s tetou, ale to vám asi úplně nebudu ukazovat. Tady jsem s mamkou. Super cute. Poderosto milý. No, takže takhle chci udělat. Asi teda udělám spíš tu fotoknihu, než takovýhle album, protože nevím. Možná udělám obojí. Tady taky jsem. Tady jsem byla na tom na bříšku. To jsme byli u babičky ještě. A my jsme se sem vlastně přestěhovali, až když mi byly 4. Tak. Já vám ukážu, jakou jsem měla podložku, jo. Takovouhle. No. A já mám teďka úplně jinou. Mám prostě žlutou. Takže je to jak pro holku, tak pro kluka. A vlastně na tom jsou dva medvídci. Jeden má modrou barvu a druhý asi oranžovou. Mám to tamhle nahoře, vidíte. Takže až budu dělat výbavičku, tak vám to určitě ukážu. Ale nevím, jestli tu výbavičku mám dávat i na tady ten kanál. Možná ji dám jenom na ten můj druhej. Takže tak. Takže mě tam určitě sledujte. Jmenuji se tam Život mladé maminky. Takže tak. A jinak mám teda ještě teda i jiný vlčený obrovský od Hypu. Ale ty mám daný v nějakým, no myslím, že v tajtom zrovna. Já tam takhle schovaný prostě zatím. V únoru to nějak tady přeto. Vlastně v lednu už budeme dávat postýlky. Myslím. Takže už. A na konci ledna má přijít, nebo mají přijít dvě skříně. Takže to bude super. Jedna vlastně bude tady. A druhá bude tady. Místo tady z toho křesla. To tam nebude, to dáme někam jinam. Co mám tady? Dobrý. No, jinak jsem se hlavu nemila, jenom jsem se vykoupila a to je všechno. Takže tak. Jinak jsem,
jak jsem dostala k Vánocům ten kufr, který mám počkat tady, tak moc děkuju babice, protože si to aspoň vezmu do porodnice. Protože se doporučuje spíš vzít jako kufr než tašku, protože nemáte nic těžkého tahat a když tam náhodou budete sami, já teda ne, já tam budu mít svoji kamarádku. Agi, nejlepší kamarádku prostě. S kterou se znám 7 let už. Takže to bude úžasný. Ale kdyby se tam náhodou byli sami a nesmíte nic těžkého jakoby tahat, takže je lepší si vzít jako kufr a můžete ho táhnout prostě za sebou, chápem se. Takže tak. Nebo kdyby tam byly schody, že jo, tak taky nemůžete jako nic to. Takže to bude jako lepší, no. Což se mega těším, až tam budu. A až prostě porodím. Až vám to dám vědět na Instagram. No, nebo spíš Agi spíš. Protože já budu úplně takže jí řeknu, aby ona totiž ví heslo jako na můj mobil, takže jí řeknu prostě, aby to odemkla a aby nás vyfotila a aby to vlastně dala vám vědět. Já už asi nějak tak vím, jak bych to chtěla. Bude tam prostě napsaný, ahoj světe, jmenuji se, buď jedno nebo druhý, vážím tolik, měřím tolik, a prostě pak se to nějak vymyslí, no. Takže tak. Jo, ještě čas, kdy se narodilo to miminko. Tak to tam taky napíšu. Už se mega moc těším. Pojďte se s námi podívat na náš účet. To tam rovno můžeme nechat. To tam nechte a teď to napíšeme správně. Jestli tak nedaří, viď? Se podívat na náš účet. Mě se fakt nevěřím, jo. Zřejmě chce ukázat svůj výpis účtu. 1, 2. Městský. Městský úřad tady v Černosti či tuhle, ne? Za typický sněhovou romantikou budeme muset podle meteorologů letos vidět. Co nesvěpe? Městský úřad tady, jo. Budeme muset letošní zimu podle meteorologů jíždět do hor. Městský úřad, volám vám. Nemám číro. Městský úřad. Číro. Mikrofon je dobře. Městský úřad tady v Černožicích premiér. To je dobře. Městský úřad v Černožicích. Tady jednou by se otvírají ty dveře, ne? Městský úřad tady v Černožicích položil. Ach, já toho miluju. Městský úřad tady v Černožicích položil. Aha. Dějové. A ten pes tam. Už teda dávají tvoje tvář, mám známý hlas u tržení ze řetězu. Akorát ona tam zpívá Lucka a já ji úplně nemám ráda. A budou tam ještě další, který ani neznám. Takže já si jdu pustit normální tvoje tvář, má známý hlas. Jakoby ty jednotlivý... Chápem se, prostě lidi. Takže tak, on tady mandarinku. Takže dala jsem si tam Justina, jakoby. Chápem se. Prostě je to ten... Jo, blablabla. Já to dám teď úplně na minimum, takže jsem prostě dala bez zvuku. Ale chci, abyste to viděli, co tam dávám. Jo, David Gránský jako Justin Bieber Baby. To mám hrozně ráda. Takže tak. Kabáti, noc v Edenu. A jedem. Kabáti jsou naše. Už od malička na ně trsáme. Nebo hlavně já teda. Takže chci, aby moje dítě taky vyrůstalo na kabátech a na Michalovi Davidovi. Jako já.
Takže tady máme takovýhle šampáňo, jo? Moje. No to moje není vidět. Jo, a mamka tady má svoje. Takový to dospělácký, já mám to dětský, protože víte. No proč se ho chce napít? Mám na to takovou chuť. Máš? Já už mám taky. Tak šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Jdem ven. Jdem. Snad to bude vidět. Oni mě poslechli normálně. Chápeš to? Oni mě poslechli. Jo? Nejdem se to. Oh. Takže my už jsme tady doma. A je tady Marek ztracenej. Yes, pes. Takže teďka dávej Michala Davida. To už jsme viděli tak 50krát, ale nevadí. Furt je to dobrý. Máme 2:45 a já si jdu nabít mobil, takže tak. Takže my máme 3:27 a my jdeme s prckem spinkat. Viď? Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, nebo odběr, nebo koment. No a uvidíme se u dalšího videa. Už v roce 2022. Vlastně tady to už je taky v roce 2022, ale to je jedno. Tak jo. Ahoj.